Tak poslouchejte. Bába utekla z důchoďáku. Jo, slyšíte správně. Utekla. A víte proč? Protože tam po mně chtěli, abych držela pusu. Jenže bába a mlčet, to je jak kdybyste chtěli po rybě, aby chodila do práce. Bába ví vše. A hlavně, co dělají celebrity. Skandály, tajemství, trapasy i ty pořádný hnusy za zavřenýma dveřma. Celebritky mi nabízely úplatky, aby se o nich nemluvilo. Ale kde pak? Nedali dost. A tak vám to teď všechno naservíruju. Probereme je od hlavy až k patě. Kdo co provedl, kdo se strapnil a kdo má doma větší bordel než v hlavě. Kdo by měl mít u jména varovnou cedulku? Příběhy, ze kterých vám spadnou ponožky, brada i poslední zbytky iluzí. Vražte tam odběr a like. Jestli ne, uteče vám to rychleji než mě, když jsem přeskakovala plot z toho důchoďáku. Bába nečeká, až se někdo rozhoupe. Tak jdeme na to. Bába začíná.